Ahoj, jestli pamatuješ, jak jsem tu minule kousal to jabko, tak to už bude jako jedna velká budoucí hudba. Teď určitě jabko kousat nebudu. A dneska přehali ty kořeny. No a já si ještě prosvědčím, ale teda můžu ti říct, že ta huba bude teda paráda. Jako dneska nic moc, dneska mi nebavilo ani Praha. A říkal jsem si, že natáčet jsem si ten jeden díl, jsem ho prostě natočil, ale no, budete se na mě muset zvyknout, opět je chvilku šišlavýho youtubera. No. No a hlavní je, že já si zadu prostěčovat, jako no, to vytrhám, to určitě ne, ale určitě jim přestane bolet ten můj hřbetík a moje duše polavá, to určitě. Každopádně vy máte v minulém videu, jste mě o tom jak cvičím, to vám teď už edukovat nebudu. Teď přátelé se jdu pobavit, protože ještě hubnu ještě dost, takže jsem si pořídil nový plavky, takže jich za kolik, tyjo, by si nečekal, to ti řeknu během chvíle. Že furt budu trávat, ještě to má bolavý zub, přátelé, což je opravdu unikum. Hele, jedna z největších změn, já jsem si kupoval pásek, jo, podívej se. A říkal jsem si, tady mi to stačí. Pak jsem si musel přidat ještě jednu díru, ještě jednu díru. To znamená, kdybych tlustý, jsem přidážen díru dopředu, pak si přidážen díru dozadu. A ještě jsem přišel, že to chtěl ještě poposadit tímhle tomu excesem. Ještě jsem tak. Jo, takže ještě bych to chtěl, díru sem ve pásku. Kamarádi, vidíte, já jsem zpátky a jdu zase si cvičit, ty své bolavý pitomý záda. Takže zase klasika, to už jste viděl, všechno jsem viděl a budu udělám edukaci opakovat, protože to by opravdu byla zbytečná práce. To je jako kdybych nosil dříví do lesa a to fakt dělat nebudu, i když někteří z vás by to zasloužili, ale těch vás mučit nebudu, kamarádi. Asi jako děknu kamerou za chvíli a bude si tady hezky užívat vody. Protože nemám čas ztrácet. Teď to řada z vás napíše, že ruky ty synovci se nám řekne, že máš čas. He, mě to za A bolí ta huba. A za B opravdu se mi blbě mluví. No a když tady vidíš tu krásnou vodu, podívej se, to bys to nechal zahálet? Určitě ne. Takže jdu plavčit. A jak jinak než na znak? Tak a máš mě zpátky. Vidíš, že je to úplně úžasný. Hele, já si to užívám na 1000%. Já jsem v té vodě nejšťastnější a pokud pořád cvičím na sobě, a to i vidíte, že dost často cvičím, tak přátelé, toto už je jako vaše nedílná součást toho života. Protože bez té vody byste se normálně už nehnuli. I když pořád zvažuju o tom asi nejít do nemocnice, protože to není dobrý. A už ty bolesti jsou značný, no ale pořád na to makám. Pořád se snažím jakoby na sobě dřít. Pořád se snažím jakoby to, tu nemocnici oddálit. No a to je tím, že prostě na sobě pracuješ. No, takže takhle si tady cvičíš, hraješ, plaveš na místě. A vidíš, že to jsou surma, protože už to na tom se mi neudrží. Tak jako dřív. Takže vlastně jsem pořád za tu levou a ta pravá mi to nevyrovná, protože jsou také celou na stěna ve věci do seklácející. No, sportem trvá i v letě. Já jenom koukám, že za chvíli budu cvičit pod mě. Dneska se nějak mě zaplo automatické rozsvícení. Takže vždycky slyšel říct, jako nevím, jestli byl potně, nebo to se tam svítí, za chvíli se to opozdilo. A bavím se tomu, protože teď je to opravdu úžasný. Jo. Tak docvičeno.
No, ještě se budu proplavnout. Ale jo, že se to nedosvítilo, kamarádi, ještě ne. Ještě je to furt jenom na mě. Jak je to? Ale to to dávno pěkně intimčo. Yes. Jsi tady rochním. Jak roch? No. Nikde nikdo. Chci, že jsi tady intimně, tady dneska plaval na Adama, tak to jenom tak na mě přijde. To nemůžu, že jo? Chci, jak vytáhne nový plavky, že bude lidi obdivovat, že se změní design. Tak jde. Tak jo, teď si dělám srandu. Není nic, za pouze budu vysušit a za chvíličku taky půjdu, to už mám taky odcvičeno, odplaváno a uvidím. Můžu tě říct, že jsem zase i zapomněl na to, že nemám, že mi ty zuby bolí, že ten zub je vytržený, že tady mám ty dreny. Docela jsem na tom při tom cvičení zapomněl, takže docela jako dobrý. Jako ne, že by to úplně seslabla, ale ta voda to hezky chladila, takže teď to bolí, jak jsem vytáhl tu hůbu z té vody, jak teď to bolí. Jak jsem jako plaval, tak teď tam za těma sklama koukaj pít dva staří, já jsem nedoplaval. Moje oči vyvolený, co asi dělám, v bazénu, ty vosku, plavu. Koukám nějaké pravdy, že jsem to nějak nepustil, tyjo, to noční osvětlení. Tak, já mám odcvičeno, očividně jsem nespustil noční osvětlení, takže přátelé, než aby tady mi zavěli za vybáci, nějaký strašidla, no tak to radši půjdu pryč. Jo, a stejně mám odcvičeno, hele, a je to paráda, takže převlíc, oblíc a jdu. No, tak po každý to nejde, no. Ale zase, kdy můžete říct, že jste byli potně v bazénu? To může říct málo kdo. Jo, mi se to podařilo, já mám vždycky takový štěstí. Šílen štěstí. Ale zase, ty pasadí dneska, ten taková romantika, tyjo. Má taky své kouzlo, tak je to přítmý, intimčo. Veď? No, své kouzlo to má. Já si taky myslím. Tady už naštěstí se to je, jo. Ale to mi se ještě podíváš jednou. Podívej se. To je úžasný, ty jo. Tak. Dobrou noc. Tyčku, bazén a se jdem oblíkat. No a to, co na sobě dostali plavky, se tu sedí korun ty Atlantiky. Třeba to je úplně pohoda. Zde se korun, to je až mi hodně. Koukej. Ale tady je to, jak říct, je úžasný. Jako úžasný je ten výhled, jo? Ale ještě jsme vyšli dřív, protože bych v tom bazénu se vlastně přerazil, jo? Protože kdybych jako zavřel ty dveře, tak hele. Ty vosku, tady to fakt je úžasný, ty. Hele, romantika úžasná. Takže vidíš sám, že taky bychom tady strašně sežrali. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. No, nespustilo se jim to, hele, tak třeba asi tu... Víte co, asi příště znu čelovku, kdyby náhodou. Ale hele, je to první životě, co se to tady stalo. Prostě se stalo výpadek, ale to je právě elektrika na celé Plzni severu. Tak si myslím, že si nepadla elektrika, nevypadlo jim to právě to automatické spouštění toho světla, jo. Jak to člověk vysvětlit, jo, ale jako... Hele, zrušil adrenalin a spojen se novýho. Já tyhle ty věci beru jako velkou komedii, jako jednu velkou srandu. Protože je to si způsobem sranda. Na jednu stranu někdo by se rozčiloval a dělal z toho prostě absolutně tragédii, no tak se stalo, přátelé, tak prostě vypadla elektrika, no. Tak se stalo, tak prostě se to nespustilo, no, jsou to taky nástroje a co z toho. Takže mám dneska docela takový prnej den, takže zuby ven, nový plavky, to je aspoň nějaká pozitivní věc. Teď půjdu domů, zkusím se najíst teda. A půjdu stříhat dál vám tu hakenku. No a potom si půjdu lehnout.
No a zbytek dostříhám zítra a byl se snažit vám to vypravit. No a dneska ještě adrenalinový zážitek, co má v bazénu. Se nenudím, kamarádi. Já se opravdu nenudím. Tak jo, mějte se hezky. Čau, Luky. Ahoj.